mimořádně zajímavého 7-finálového duelu vás zdraví Jaromír Boslák a se mnou je tu také soukisky Petr Fitek. Díky Míro, myslím, že uvidíme velmi zajímavý 90 minut fotbalu. Se snaží obrat Cristiana Ronalda Oníčka. Blaščíkovský. Tady by se i mohla urodit nějaká šance. Cristiano Ronaldo. Asi největší nebezpečí z jejich strany bude hrozit od Cristiana Ronalda, který tradičně skvěle zahrává standardní situace. Fantastická šance. Získal míč ve vlastní vápně. Výborné čtení hry mu umožnilo ukradnout soupeřovu přihrávku. A kde se Helder Postiga. Tak, co myslíš, že nám dnes předvede? Je to velmi komplexní útočník. Hodně nebezpečný vpředu a zároveň dovede pomoci i obraně. Tohle, protože by to bylo málo vyčíří vedle. Vyspěl. Se brankář nemůže dělat nic. Nebude to mít jednoduché. Eugen Polanský. Dokonce už toho nezbývá, ale šance tu stále je. Teď si obránce asi zhluboka oddechl. O balon má pochopitelně zájem i soupeř. No to je šance! Hacek ke střele a ani s takovým projektilem neměl vážnější problém. Vynikající zákrok, opravdu excelentní, stále tedy trvá remízový stav. Jednoznačně chtějí urvat vítězství za každou cenu. Škoda té šance, dalo se s ní naložit lépe, možná tady zapracovali nervíčky. Teď přichází na řadu Cristiano Ronaldo. Přesná trefa. Každý střelec to chce mít vždycky rychle za sebou. Zastavení při rozběhu musí brankáři rozhodit správné načasování. Určitě, Míro, ale bylo to i pěkně kopnuté. Už to vypadalo, ale
Bolton nakonec není, protože míč se odráží nad bránu. No, teď může brankář mluvit o štěstí. Bravurně likviduje tuto penaltu. Já bych ani nevinil střelce, myslím, že to nebylo tak špatně kopnuté, ale skvěle chycené. Míč koráně do tyče, přece jenom končí bráně. Někdy trochu štěstí může nahradit Míro, ty to znáš. A míč končí brance. Určitě si oddechl. Nepřipadá mi v úplně ideálním rozpoložení. Vedle. Ne, že by mě to překvapilo. Jeho rozběh byl takový evidentně nervózní. Prokáže pevné nervy a rozhodne? Tuhle situaci mu nezávidím. Proměňuje. A nervy drží na úzdě.